My jsme k vám přišli ze střední školy. My jsme dostali za úkol od jedné organizace natočit takový dokument o tom, jaký máte vlastně vy postoj k životnímu prostředí. Víte vůbec, co je to životní prostředí? Ne. Tak to je vlastně všechno, co obklopuje třeba lesy jsou životní prostředí, které nám vlastně dávají kyslík. To je příroda. Příroda, no. Přesně. A lidé by neměli ničit tu přírodu, že jo? Myslíte si to taky? A myslíte, že přírodu neničej? Ničej. A jaký ničej? Já jsem jednou šel na trase kocůra Mikaše a tam uprostřed lesa bylo smetiště. Smetiště, jo. No a právě, jak je ten krteček ve městě, tak tam mu vlastně zničí tu jeho přírodu a odvezou ho do města. A myslíte, že tak je to dobře? Ne. No a teď je právě ta otázka. Jak vy byste tohleto řešili? Co byste třeba udělali pro to, aby na té Mikešové stezce nebyly ty skládky? Co myslíš? Aby jsme tu skládku zrušili, aby tam ta skládka nebyla. No jo, ale jak myslíš právě, že by si předešel tomu, aby se ty skládky nedělaly? Třeba co s těmi odpady má dělat? Třeba je třídit? Přerušit. Přerušit? Jak chceš přerušit odpad? No, dát to do jiných popelnic, no? Tam, kde to je jinde. A bych chtěl mluvit něco prezidentovi. Něco bych chtěl mluvit prezidentovi. Jako třeba domů. Že by mu to řekl. Jo, řekl. Aby to odvezli do spalovny. No, to je chytrý. A co takhle to třídění odpadu? Plasty zvlášť, papír a sklo. Třídíte doma odpad? Jo. Když jsme šli dneska do školky, tak jsme právě vynesli. A do jakých popelnic to třídíte? Tak. No, do plastů. A to je jaká popelnice? Žlutá. Jo? No. Sklo. No. Zelená. Jo. Papír modrá. No jo. A ještě znáte nějakou popelnici na třídění? No. Nebezpečnou no. Červená. No, šikovnej. Ty jo. A třídíte teda doma? Dáváte flašky zvlášť? Jo. Vy taky? A elektrické věci jsou na velký popelnice. No. Ne. A je tam napsáno... Nebezpečný. No. A červená. Ne. No a s tím krtečkem právě. Takhle, tam je přesně vidět, jak toho krtečka vyženou do města. Co si myslíte? Myslíte si, že je to správný? Že zvířátka bydlejí ve městě? Ne. A co byste dělali, kdybyste byli v kůži toho krtečka? No? Ne, já bych to vyzerala. Já bych to chodbu úplně úžasný. Tam na zpátek. No ale on tam právě ten les nemá. Oni ho vykáceli a on nemá kde byl. A udělali tam supermarket. No, on tam ničil ty stromy úplně. A potom tam byly jenom pařezy. No? A ten krteček musel... Potom tam pršelo. A všechny ptáčkové odletěly jinam. Vidíš, ale kam, když takhle vykácí všechny lesy? To je na lesa. Oni je vyhnali těma strojima, je vyhnali do jiného lesa. No. No. Do města je vyhnali ty ptáčky všechny. Bojím se, že když takhle zničí všechny lesy, kam potom ty ptáčky vyženou, když už nebude žádný jiný les? A ty zvířátka. No tak. Do ciziny nebo do zoologický. No, anebo nasází jiný les. Myslíš? No jo, to taky trvá, že jo, než ti vyroste les. No. No to hodně dlouho trvá. Tak tam dal umělé stromy. A co myslíte, byli byste proti tomu, aby se vykácovaly lesy? Jo. Že je lepší, když zvířátka žijou tam, kde mají, kde se narodili? Jo. No. Tak já jsem se vás chtěla zeptat, jestli chodíte do lesa i v zimě. A jestli dáváte třeba ptáčku nějaký krmení do krmítek? Jo. Postupně. Ale tuhle zimu nedáváme, protože táta musí opravit krmítko. A víte, proč se dávají do krmítek, do krmení? No, protože tam nemůžou žádný jídlo najít. Protože proto je to jídlo je pod sněhem. A taky v hlíně. Co se do těch krmítek tak dává nejčastěji? Zrní! Seno! Zrní slunečnice! Tak to se dává ptáčku.
Ale seno se dává zase lesní zvěř. To jsou les. Seno je, ale to je ale děda taky dává i zrní. Seno se dává pro koníky. A zrní se dává taky. Králíku se dává zrní. Koníci, koníče žijou ve stáji. Se dává seno. Jo, no. My u děry máme taky krmítko. A jednou na to hojtali. My máme taky krmítko a lítej nám sem i přes zimu. No, a ty? Do našeho krmítka vždycky lítali jenom síkory, koňadry. Nám taky lítají. Nám taky. A když takhle třeba někam jezdíte na výlety? A jednou se tam nám chce zaspat a v létě nám lítají tam, jak se vlastně jmenuje, na balkon. No a když takhle někam jdete na výlet do přírody, tak kde se vám líp dechá? V lese. Proto... Líp než ve městě. No protože tam je víc stromů a stromy vydávají kyslík. No a ten no. A hovna. Tam to strašně sní. No tam je to zápas. No a prosím, myslíš, že se ti líp teda dechá na tom venkově nebo v té přírodě než v tom městě? Protože v městě jsou auta. A ještě něco? Jo, protože tam začou dávají ty ulice. No to jo. A v lese se nám líp dejchá, protože tam to... Je málo těch aut a motorek. A čtyř kolek. Já bych udělala nějaký celkový shrnutí, jak by to každý z vás pojal všechno, jak jsme se tady o tom teďka bavili, co by změnil a co si myslí, že je špatného na těch lesích a tak. Tak to vezmeme po pořadě. Jak bys to celý shrnula, celou tu naší debatu dneska? Třeba co se říkalo o těch zvířátech, jestli jsou teda... lepší, aby ty zvířátka byly třeba v té zoologické, nebo jestli je lepší, aby žili tam, odkud pocházejí, v té volné přírodě? Tam, kde jsou. No. Nebo třeba, co se týkalo těch aut. Jak vy pouštíte do toho vzduchu ty škodliviny? Jak jich je moc? Kdo si myslí, že teda, když jsou zvířátka v přírodě, tak je to lepší a že prostě je to ničení lesů, je špatný. Kdo má na to nějaký prostě takový názor? Kdo si myslí, že něco takového konstruktivního? Co? Řekni nám něco, Máro. No, v lese se zvířátkům může žít líp, ale když tam pouká stromy, tak si tam taky asi můžou odvést do zoologický nebo někam jinam. A co bys udělal, aby se nekáceli ty stromy? Myslím, že stromy se používají na papír, když nebudeme recyklovat papír, tak se pořád ty stromy budou kácet nový a nový. Takže třídění odpadu přece taky pomáhá, že o tom, aby byly zvířátka v lesích. No, totiž ze starého papíru, který stává do plnit, se může udělat nový. No, a tím pokácíme mý stromů. Zvířátka budou mít kde žít a my budeme mít co dýchat. Takže budete třídit, prděta. Jasný? My třídíme. Tak aby vám to vydrželo. No právě. Takže jednou budete bydlet. My máme dva koše a třídíme s těma košma.